Hodně jsem se stýkala ve městě, když jsem třeba šla, že jsem byla už taková hubená, třeba takhle s těma vrázkama, taková ta hubená, takže po mě pokřikovali třeba narkománko, anebo smrtko, zrůda, no ty smrtko, ty ještě žiješ a takové strašné urážky. Vím, že třeba mě Olomouc jako říká Nitěnky nám říkávali obou do mojí sestře, jsme byli Nitěnky a to mě nevadilo, to je hezky, že Nitěnka, tím špatného není. Já jsem měla dětství úplně super nádherný, úplně prostě jako fakt jako idylický, strašně jako prostě krásný. Vyrůstala jsem v takové té harmonické rodině, kde nebyly žádné prostě nějaké spory, hádky, nenávisti. Všechny děti jsme byli na ulicích. To bylo takový prostě hezký, já to strašně ráda vzpomínám. Jako ta láska v té rodině, že tam prostě jako my jsme jasně, já jsem neřekla ani jedno škaredé slovo, třeba jsem jasně říct, třeba ty jsi blbá, nebo to se nesměla, to byl hřích. Já jsem si strašně snila jako třeba být zpěvačkou, herečkou, je to vždycky každá holka má, že, v sobě, tady ty dětské sny, jenomže vždycky musím být takový malinký a tak nám vždycky dali takový ty menší role, že vyčuvala vždycky nějaké zvířátka, veverky. Babička byla nemocná, tak ona se nemohla ani pohnout, maminka se o ní právě starala. Mě prostě nějak jako dala to nutknutí, aby stala zdravotní sestičkou, tak jsem tam strašně chtěla tu zdravotní školu. A že jsem vlastně jako naturovala, jak se říká, s tou hvězdičkou, že? Tak oni mě hned okamžitě vzali jako na urologii, na pooperační. A já jsem byla strašně hrdá, že jsem na takové klinice jako jsem vůbec jako mohla jako pracovat. Byla taková pak hrozně zodpovědná práce. Jo. Jako neměla jsem nikdy takový pocit, že prostě někde stojím stranou, že nepatřím mezi ty lidi. No, tak jako když jsem byla mladá, tak jsme se sestrou jsme chodívali stejně oblečený. A že jsme měli třeba takový jako pěkný postav, že jsme byli jako drobný a štíhlí. Ale jako nebyla jsem nikdy jako vyhublá, že? Byla jsem jako štíhlá. To jsem měla hodně nabídek na rande a pacientů a všichni jako prostě mě jako chtěli prostě jako se mnou seznámit nebo prostě mě vždycky zvali na kávu nebo někam. Život šel dál, že v práce, 12, furt se chodila do práce a sestra se seznámila právě s tím nastávajícím manželem. No a pak se tak stalo, že ona vlastně otěhotněla, porodila toho chlapečka, toho Patrika. Takový to manželství neměla nikdy, že by prostě třeba ten manžel jako s ním byl nějaký 2 dny, by třeba někam jeli nebo co. Tak to nikdy nepoznala takovou tu pravou jako rodinný štěstí. Jsem byla většinou toho syna sama. Furt doufala, že to změní a všechno, co se stejně nikdy nezměnila. Tak ona to prostě jako se s tím strašně trápila. My jsme tancovali ten folklorní soubor. Synka přijel folklor z Holandska, tak se museli ti hosté se museli umístit jako v rodinách. No a proto právě Synka vzala zrovna maminku, tatínka a tého syna. My tady byli asi 5 dní. On se do mě strašně zamiloval. Strašně se zamiloval. Řekl mi, že se vezmeme. Tak já nevím, to tak vždycky různě bylo, že jsme se takhle navštěvovali, přijel a přinesl prstínek a požádal mě o ruku. Tak já jsem to prostě přijala. Takže jsem si ten prstínek nechala navlíct. Takový nějaký východisko, někde prostě utíct. No, tak jsem si vlastně vzala to nejnutnější, co jsem potřebovala. Tak jsem tak s těžkým srdcem odjížděla do toho Holandska. Začínali jsme žít vlastně na té farmičce těch rodičů, toho jako manžela. Pak jsem teda jako se otěhotněla a to jsem byla, prostě jsem se znášela. Chodila jsem po obchodě, dívala jsem na kočárky, na oblečeníčko, už jsem prostě si to užívala. Já už jsem si říkala, já budu maminkou a furt jsem si hladila bříško, furt jsem ho sledovala, jak roste. Vlastně se narodilo to děťátko, bylo strašně krásné, já jsem byla šťastná, nejšťastnější člověk pod sluncem, šťastná maminka, to jsem jako opravdu měla největší dar v ruce, co jsem vlastně měla, že to děťátko bylo pořád malinký a ono furt nerostlo. Ty maminky, které rodili, měly ty děti tak staré jak já, tak oni měli 10 kilový, já jsem měla pořád 3 kilový, 4 kilový. Byli potom pořád v nemocnici a zkoumali, co tomu je, nemohli najít diagnózu, co tomu chlapečkovi prostě je, proč jako nepřibývá, dávali to furt na vinu mě. To je taková špatná hygiena, protože měl furt strašně průjmy, že? Já říkám, depak, to je všechno jako v pořádku, já jsem jako zdravotní sestra, tam jako všechno fakt jako převařu, to já jsem žila pořád jako dokonalé čistotě, takže tam jako to absolutně tím to nebylo, že? A pak vlastně ležela v nemocnici a tam zjistili, že má tu cystickou fibrózu. Lékař mi řekl, že se jako sotva může dožít 2 let, 4 let, že já počítám maximálně 6 let. No a to začalo to trápení, že? To začalo trápení, já jsem se jako zhroutila jsem, já jsem nemohla jíst, nemohla jsem spát nic. Prostě nedokázala jsem se to unít, že vlastně jako to děťátko mě tak brzinko umře.
Pak jsem si dala do toho boje a říkám, mě toho vyrvu jako z páru smrti, nechci, aby umřel, tak jsem si prostě vzala místo, že jsem si ho vzala domů a tak prostě furt ho krmila a furt mu prostě jako dávala ty léky podpůrný a všechno a prostě furt jsem mu od rána do večera jsem mu prostě jako fakt se věnovala. Měla jsem pacienta, no neměla jsem vlastně jako děťátko, který se mohla radovat. Co jsem taká asi zhubla, nějakých 10 kg jsem zhubla, protože to opravdu nešlo, to bylo, já jsem si strašně trápila, já jsem si furt obvinovala, že je to moje chyba, ale to byla genetická nemoc, vlastně jako 50% byl nosič manžel a 50 já, a že když je to jako narodí chlapeček, tak ten bude mít tu nemoc, a kdyby to byla holčička, tak ta by mohla být zdravá. A on potom začal přibírat, že vlastně ve 2 letech všechno dohnal, prostě jako byl, ani to nepoznal, že je nemocný, on prostě vypadal krásně, akorát měl takovou trošičku větší hlavičku. Já jsem strašně toužila mít potom jako další dítě, pak jsem se konečně otěhotněla, byla jsem šťastná, ale měla jsem zase problémy s kamenem, že se mě udělali v ledvině kameny, tak prostě jako jsem ve 3 měsíci měla samovolný potrat. No a od té doby se mě manžel úplně odcizil. On mi řekl, že si dáme jako prostě přestávku, ať pojedu na měsíc do Česka, tak já jsem vlastně v létě vzala Christianka, jela jsem slunka v létě do Česka a on potom vlastně jako přijel a že si uděláme jako dovolenou společně. A teďka jsem se ráno probudila a vedle mě postel prázdná. Kristiánek nebyl, Rád nebyl, tašky nebyly. A najednou zazvonil telefon a on mi řekl, že jsou v Holandsku. Že je odjeli do Holandska, ať zůstanu v Česku, že si od sebe potřebujeme odpočinout. No, tak to začal tam takový spor, já jsem začala strašně se trápit, dali nám střídavou péči, že týden bude se mnou a týden bude to jako dítě vlastně s tím manželem. A tak to prostě nešlo udělat, takže vlastně jsem byla střediskem pomluv a těm lidem prostě jako to strašně bylo jako proti cestě. Prostě se vrátila ještě bez děcka, že? Jsem od rána do večera taky brečela, jíst jsem nemohla, spát jsem nemohla. Furt jsem jezdila do Holandska, furt jsem tam prostě bochala do dveří, furt jsem tam jezdila, teda otrvovala a vždycky mě vyhnal ven. Zanevřela jsem úplně na všecko, na Český Holandska, na muže, jsem nebyla schopná se postavit znovu na nohy. Třeba mě nebolela ztráta manžela, mě bolela ztráta tého syna. Pak se stalo to, že prostě nějak jsem začala stále obviňovat, že jsem si dávala chybu sobě, že jsem vlastně jako si neudržela to manželství, že jsem vlastně toho syna tam takhle jako měla a začala jsem se sebe strašně nenávidět a takže jsem vlastně začala odpírat to jídlo. No, jako nešlo vlastně, jak to má třeba ty mladé modelky nebo ty mladé holky, které prostě se cítí tlustý, a když jsou kos a kůže a jako mají ty anorexii. Jsem nechtěla být hubená, mně se to nelíbilo. Mě to zase vadilo, když jsem prostě viděla, že ty nohy jsou hubenější, že ta pusa je prostě hubenější, ruky jsou hubenější, to vadilo, strašně mě to vadilo. Já jsem se cítila vždycky škaredá. Oči bych chtěli jíst, jo. Já jsem věděla, že sama je prostě jediným pro to, abych prostě dokázala fungovat, že musím jíst, jo. Já jsem se nutila k tomu jídlu, opravdu nutila, jsem si vždycky vzala talířek, to jídlo si tam nachystala a říkala si, Evo, to musíš sněst. Ale i to nešlo, jo, to samozřejmě to dělala i ta sestra. Ona taky byla vlastně taková pořád smutná, že vlastně pořád se taky třeba něčím trápila, taky to manželství, že takhle se jí jako vlastně rozpadlo, tak ona taky potom jako, ona teda byla, celý život byla vždycky hubenější než já. Nevím, to je prostě vztah těch jednovaječných dvojčat, který prostě je, jak byste byla půlka těla, půlka duše, takže jsme vlastně ten život prožívali spolu. V životě jsme nepili, v životě jsme nekouřili a žádný takový drogy, léky, nic takového, ničím takovým jsem si v životě nedala, jako nezačínala. Jsem opravdu jako, to jako jsem byla takhle přesně vychovaná, že tohle pro mě bylo tabu. Ale hodně jsem se stýkala ve městě, když jsem třeba šla, že jsem byla už taková hubená, třeba takhle s těma vrázkama, taková ta hubená. Takže po mě pokřikovali třeba narkománko, anebo smrtko, zrůdo. A jako podnesla jsem se na ně nemohla zlobit, protože jsem věděla, že mají pravdu, že prostě jak ta zombie vypadám, že prostě jako jsou smrtka, že to opravdu takhle působím, vypadám, že lidi takhle jako nikdo v městě nevypadá, jo. Prostě jako nevědou, čím jsem si v životě prošla, co mám za sebou, jaký by jako se můj život odehrával. Já třeba taky neurážím žádný tlustý lidi, kteří jsou vykrmení. Taky tam řeknu, ježiš, to je bachlata, tam má prdel, že? Nechám to být, podívám se, přejdu a jdu, nevšimám si toho člověka. Já vím, že vypadám blbě, ale ještě to nemám ráda, když to ještě jednou slyším. Mě to potom ještě daleko víc bolí. Třeba jsou paní, oni jdou třeba na procházku s pejskem a nekam mě oslovijou a vždycky jako mě takhle třeba řeknou takové nějaké hezké milé slova a jsou ke mně fakt hodně milí a
jako prostě já si toho moc vážím, že prostě jsou jako lidi, kteří by měli rádi nebo se mnou cítí, že jsem jako měla tu sestřičku, že to je jako opravdu velká bolest, to trápení, když ztratíte člověka, který vám je nejbližší, který máte cít oporu, kterému můžete všechno říct, tady prostě se necítíte nikdy sama. Nebylo nic, ani žádné spor, hádky, ne, žádná nenávist, to prostě to neexistovalo. Neměla mě odcházet. Když jsem si chtěla pořídit krásného Mercedesa a jezdit třeba v Mercedesu takovým tím malinkým černým nízkým, že jsem zůstala u Fiata, říkám si, no tak co jsem to by mít nápadný, lidi po mně nekonde to. Tak jsem šla s kabelkou do krámu, odemču do barák, že? A před barákem moje autičko, přední sklo úplně zase rozmlácený kameňama. Jo, nechápala jsem si, proč se mě mstijou vlastně na ty malým autičku, když to je obyčejný Fiatek, jako to není žádný luxusní autko, že? Ani nemám pocit, že by tady v té jedině žila s nějakým nepřítelem, že prostě mě tady někdo nemá rád, jo. S Christiánkem, ten vztah mezi náma strašně krásný, mě má strašně rád, já ho mám taky strašně ráda, my jsme spolu přesně na Skypeu, udělal si to, že si dal jako hobby motorku a i mě vozí, když tam já přijedu, tak vždycky jezdím s ní, já se nebojím, třeba jedeme i kolikrát 100, 120, já se nebojím, se vždycky chňapnu a jedem. Mám z toho synovce radost, stal se lékařem, jo, jako všechno s ním prožívám, bolí mě, když je smutný, bolí mě, když ho něco trápí, jo. Jako to srdce prostě tepe stejně, jak třeba tomu Kristiánovi, jo, mám tak stejně ráda. Jako v dnešní době, co jako třeba mám takový, jako, že mě trošku dodává sílu a vůbec jako chuť žít dál, je vlastně jako to, že jsem vlastně jako křesťanka, že prostě jsem vždycky jako to přijala tu křesťanskou víru a získala jsem tady to vlastně na tu práci na té faře u toho pana faráře. Připadám se taková jeptiška, hospodyníka a já nevím, taková prostě, taková pravá ruka pana faráře a to mě třeba jako teďka tím momentálně žijí a jsem moje takové jako velké hobby, co jsme měli se sestrou už společně, měla jako pečení cukroví. Já to jsem měla už od mládí, protože maminka vlastně jako měla jako takové jako tu reumatickou artritidu a nemohla vlastně rukama nic uchopit ani dělat. Mě už teďka taky pomalinku začíná, ruky mě černají, takže nevím, jak dlouho budou fungovat. A celkem si mě jako lidi chválí, obrací se ke mně prostě jako ti stálí zákazníci, kteří si třeba vždycky o mě objednají, tak vždycky prostě slyšívám, jako, že jako fakt jako dobře peklí. Jediný lék, na co je práce. A udělala jsem si cíl, že jsem si říkala nic, jako všechny smutky, jako trápení, i když to bude bolet, vím, že to třeba budu dělat, že třeba budou dny, kdy budu ležet a nebudu dělat vůbec nic a budu jenom brečet. Ale pak zase budu mít sílu vstát a budu třeba za tím cílem, jako, že to musím udělat, že půjdu, jo? Že prostě jako tady na mě něco ještě čeká na tom světě, že ještě musím něčeho dosáhnout. Dokud budu schopná, půjdu to a ruce to zvládnu a tělo to zvládne, tak v tom chci pokračovat.